díky čemu se tak mohlo stát? Čím byli ti politici, kteří o tom rozhodovali, ať už městští, jak myslím na městské úrovni, nebo ti na celostátní úrovni, čím byli motivováni, aby nepoužili zlatou akci, nebo respektive, aby odhlasovali v daném zastupitelstvu, že to bude prýma nápad to udělat takhle? Já to rozdělím tu otázku na dvě. První věc, čím byli motivováni zastupitelé, nebo jak byli informováni, a pak ten stát. Co se týká zastupitelů, tak tady proběhla velmi dokonalá manipulace s těmi zastupiteli ve formě toho, že přichází strategický investor, který za ně všechny vyřeší. Tuhle manipulaci provedli tak dokonale, že vlastně těm to říkali lidé z vedení těch měst, kteří seděli současně ve velkých městech a současně v těch vodárnách. To znamená, nějaký, řeknu, náměstek primátora nebo primátor seděl současně v představenstvu vodárny. Asi ho nějakou formou prolobovali zahraniční naháněči, protože je jasné, že najednou přišel s myšlenkou na zastupitelstvo. Naše společnost bude potřebovat peníze, navrhujeme vstup strategického investora a všichni ti zastupitelé, jednak po stranické linii a jednak samozřejmě hlavně i s tou naivitou, s tou důvěrou, i s tím prostě přístupem, tehdy se privatizovalo všechno. Zase není to o tom, že všichni by byli darebáci, nebo všichni by vymýšleli nějaké smysl, to prostě není. Vlastně se ptám na tu motivaci. Ano. Ta motivace byla finanční? Motivace v první fázi vypadala v podstatě jako finanční, protože těm zastupitelům řekli, přijde strategický investor, zainvestuje, zajistí dotace, bude investovat místo obcí, zajistí vodné stočné, růst vodného stočného pouze o inflaci. Ano. A v tu chvíli ten zastupitel v podstatě proti tomu neměl, ten normální, který neměl srovnání toho, že tohle je nesmysl, že to nebude dodrženo a že když se podívá potom důsledně do smluv, tak to tam nenajde, tak prostě věděl, že tak přichází mi s tím tady náměstek, říká mi to chlap, z kterého znám 20 let, s kterým jsem hrával volejbal, zjednodušeně řečeno. Tak to asi plus je to stranicky a ještě sedí v té urárně. Já už to ani nemusím uvěřovat, já prostě hlasuju pro. No a ještě byla vlna, ta vlna jako privatizovat. Oni to budou dělat lépe než my. A ta druhá část, to znamená ten přístup státních politiků nebo politiků na státní úrovni? No tak ten byl hruzostrašný, protože v podstatě ze začátku berme, že taky byli v té vlně té privatizace a nebyl tam určitě záměr. Ale já mám v ruce už i dokumenty ohledně toho, když se rozhodovalo o privatizaci státních podniků, tak část vodohospodářů upozorňovala na tom, že když se rozdělí infrastruktura od provozování, tak v podstatě z jedné fabriky udělám dvě a když tu, která vydělává, dám do rukou soukromé firmy, tak bude vydělávat soukromá firma, která nemá jinou prioritu. A tehdy vlastně část politiků a část vodohospodářů, kteří se na tom podílela, dneska většinou zaměstnaná u těch koncernů, se rozhodla, že to přesto spustí. Tam nebylo zpětná, tam nebylo zrcadlo, aby měli s čím porovnávat. Takže ta myšlenka byla v dané chvíli přijde někdo jako VW do Škodovky prezentovaná. Jenomže on nepřišel. A ti, co na to upozorňovali, říkali, podmínky, které přichází, nejsou VW. Jo? A na to nechtěl nikdo slyšet, protože ti, co rozhodovali, už si myslím, že v tu dobu hodně byli natáženi na ty koncerny. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč s ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.